Dnešní video je podpořil největší prodejnou rybářský potřeb na Slovácku rybářským obchodem Fishmax, který se specializuje na prodej rybářských potřeb, má více než 10 000 různých produktů skladem, v e-shopu naleznete zboží přehledně uspořádané ve svých kategoriích, skrze které lze produkty filtrovat a procházet. Obchod Fishmax také nabízí zajímavý věrnostní program a slevy na e-shopu. Ahoj, zdravím všichni, vítám vás u mého videa. Teď jsem právě dorazil tady do Prahy, jdeme dneska na veletrh for fishing. Jo, je to trochu posunutý, protože všichni víme, jaká byla na začátku roku situace, takže je to ten veletrh je odložený, ale je teda sice panejou takový prostě, že to letos není takový, jako to bývá, tak je to pravda v tom, že je to omezený, je to jenom pouze v jedné hale, ne vždycky ve čtyřech jako každý rok. Ale já jsem rád a děkuji těm pořadatelům, že v téhle těžké době, co je teď, takže se to uspořádalo, že se to prostě jenom odsunulo, že to nezrušili. Takže my se tam teď budeme podívat, udělám zase takový prostě video, jako dělám vždycky, jo, nějaký záběry. Mám tady sebou baťoch plnej věcí, kdy vám tam prostě rozdáme. Jinak určitě budu rád, když dáte u toho videa like, odběr a sledujte mě i na Instagramu, bude tam následně teď, že tam bude někdy startovat soutěž. Takže se tam určitě podívejte, máte všechno dole v popisku videa a užijte si video. Jsem se teď tady zastavil takhle, když už jsem se vracel z for fishingu, abych vám natočil konec videa a nějaký zhodnocení, protože nechtěl jsem to natáčet vevnitř, abyste mě dobře slyšeli, protože tam bylo spousta lidí. Takže já jsem bych chtěl v první řadě poděkovat vám všem, co jste dorazili. Rozdali jsme vám spoustu samolepek, rozdával jsem nějaký dárky od Fishmaxu, ať už trička nebo kšeltovky. Zdravím děti do rybářského kroužku do Ostravy, který tam přijali jejich zástupce a říkám, jsem mu poslal vlastně po něm samolepky, nějaký kšeltovky, takže tímhle je zdravím, děkuju vám všem, co jste přišli.
Letošní For Fishing bylo to takový omezený, protože jak jsem říkal už na začátku, tak bylo to jenom v jedné hale, bylo to menší, méně vystavovatelů, ale já jsem i tak rád, že to aspoň proběhlo v nějaké míře a doufám, že následující For Fishing už bude v plné síle, jak má být. Rozdával jsem tam, mám tam takovýhle i letáčky, jo, rybářský kanál u vody, kde jsou veškerý prostě sociální sítě a tak. A z druhé strany je slowway code na nadcházející období, teď na listopad, takže pro ty z vás, kteří se tam nemohli bejt, tak vám ten kód u vody 11 dávám i sem, takže stačí zadat na rybářský potřeb Fishmax kód u vody 11, dostanete 10% slevu na celý nákup, ať už v rybářské prodejně v Uherském Hradišti nebo na e-shopu, takže se na to mrkněte. Já vám děkuju, že jste si byli na takovýhle krátký video, je to jen takový sestřih, takový krátký záznam z toho For Fishingu. Doufám, že teda, jak jsem říkal, že to příště bude zase tak, jak jsme zvyklí v těch předchozích ročníkách. A děkuji, že jste si na tohle video a mějte se pěkně, Petru, zdar. Dnešní video je podpořil největší prodejnou rybářský potřeb na Slovácku rybářským obchodem Fishmax, který se specializuje na prodej rybářských potřeb. Má více než 10 000 různých produktů skladem. V e-shopu naleznete zboží přehledně uspořádané ve svých kategoriích, skrze které lze produkty filtrovat a procházet. Obchod Fishmax také nabízí zajímavý věrnostní program a slevy na e-shopu.